Pojďme si představit další duel. 23 let, 177 cm, 77 kg váhy, zápasová bilance, zatím bez výhry, 3 porážky. Trenéři David Hála, Filip Bláha a Erik Cabálek. Dámy a pánové, plzeňský reprezentant Martin Lukáč! Proti němu stojící za vínový roh, 21 let, 185 cm, 77 kg váhy, bilance 9 výher, 1 porážka. Trenéři Zdeněk Švamberg, Miroslav Christl a taky Martin Šupala za TKBC Praha, Samuel Bílý! Další zápas účastníků tiskovky z minulého týdne. I tady to bylo vyhecované, slušné, ale vyhecované. A oba slibovali taktéž pořádnou šípačku. Že předvedou ještě lepší souboj než Samrata je s Jardou Červeným. Takže se máme na co těšit, protože ty dva nastavili latku hodně vysoko. To nastavili, ale já si myslím, že i ta... Ta nabitá Hala, hezký podmenetka na začátku. Ta Hala vře a teplo tady nahoru a hezký spodek. Hezký spodek a je chycený, chytil Martina. No, to je... Já jsem chtěl říct, že Hala požene borce dopředu a možná teď požene borce možná i nahoru jenom, aby vůbec stoupl. Ale tam ta rovná přímka byla hezká a rozběh. Tak kluci nelhali, štípačka to rozhodně, i kdyby to skončilo už teď. Jsem trefil parádně a znova. Ten načatej spůrek a zadní rovná. A... To se blbě rozdechává, když jsi takhle chycený hned na startu zápasu. Ale... Hezký, zvládl to. No ale i sám kroutí hlavou, protože on si pro ten první spodek přišel, Martin. No, ten si proto... Brutální hák z otočky. No. Ty kráso. Tohle bylo co? Jsme to tady měli přímo před sebou. To podle mě nevěděl ani jeden, odkud to přilítlo, protože tam byla taková azma za ní. Zová, sám je Zová chycený a my máme za sebou necelé 2 minuty a 4 downy. Tak ten spodek se rozdechává, ale takhle do hlavy se rozdechá ještě hůř. Tak to, to jsou 2 minuty. 2 minuty, necelý 2 minuty. A kluci, kluci teda do toho vlítli opravdu brutálně. No a hodně se zpomalilo. Tady má sam co rozdechávat. Teď netrefil do zadní ruky Martin. A znova jde po tom spodku. A tvrdý louky, který... A teďka odkulhává. Vidíme. Ukazuje, že to bolí. To není moc dobrý. Na druhou stranu vidíme na té Ale tam borci se tam potápej do vší sil, do tvrdých úderů a vidíme na té levé tváři Martina, že tam taky něco nachytal. A myslím si, že je ještě trošku chycený sám. A zase pokus o tvrdý louky, teď vyblokovaný. Zase pokus o ten spodek. Sam má problémy a zakamufloval to teď downem. Kolo večera za mě, teda určitě. Samovi se nechce pokračovat. Máme tam problém s tou rukou asi. Konec. Nebo ne? Tak jo, jedeme dál. Martin je tvrdák. Sam teda taky. Oba dva neskutečně nažavený. Vidíme ten pohled Sama. Vražednej. Oj. Pokus o tvrdý low kick, ale tam opravdu asi mně přijde, že tam je nějaký zdravotní problém. Tvrdý a přední trefený. Pátý knockdown v tomhle zápase za 3,5 minuty.
A je konec. Je konec, škoda, ale tohle byl fight a jak jsme říkali, že oba dva si povali, že nabídnou ještě lepší podívanou než sám Rataj. Skvěle postavený a ty zápasy, tady ten přední hák. Ten ta fight card. Dámy a pánové, tento duel ovládl ve druhém kole na TKO Vínový roh a Samuel Bílý.